dámy a pánové, děti všeho věku, dnes navštívíme cirkus Twin Creek. La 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 la. Dobrý den. Zdravíme vás do Ilavy a vítáme vás ve stráži. Ve stráži se pojď slaví na svátek svatého Václava. Uprostřed našeho náměstíčka stojí starý kostel svatého Václava. Svatý Václav je považován za... Zdravím vás, jsem robotické Ečko. Jsem trochu porovkatý, tam malou znáte, za co tě mluvím tak divně. Ahoj. Jsem dřevěná hlačka a skládám se z mnoha kousků. Kdo se do mě podívá, hezké věci uhlídá. Jsem přenosný předmět na baterie. Musíme s tím něco udělat. Představuje se pod Krkonoší. A naše blízké je Plzeňsko. Čel, dudy, měl dudy a byl z jižních Čech.